Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od měděnky srdíčkové, čičinky miniaturní, ale už je to starší holčička a je úžasná. Ona přišla do útulku polámaná, přišla do útulku z Lounska, byla sražená automobilem a chrčela, bylo to děsivý, řekla bych, ale dostala se ze všeho postupem času. Bylo to ale opravdu náročný, my to vždycky říkáme v kostičce, protože na těch videjkách jsou to takové zběžné informace, které dáte do takové kostičky a pak je v pár minutkách se snažíte říct vlastně, co se dělo, co se stalo. Měla starý zlomeniny, ona má i zahlý ocásek, kde je tam stará zlomenina ocásku, bolestivou nožičku, stará zlomenina zase na zadní tlapičce. Já si vzpomínám, jak ona špatně stávala, jak jsme se obávali, že bude nekontrolovaně vylučovat a tak dále. Řešili jsme krevní bakterii, zvýšené ledvinové hodnoty a pak postupem času jsme museli holčičku stabilizovat a ona byla kastrována a byly jí zrevidovány zoubky. Ale na to jsme holčičku taky připravovali nějakou dobu, protože to nebylo jednoduchý. Bojovali jsme tam se zvýšeným 7A, to je hodnota ledvin, která kočičku potrápila, takže my už jsme třeba jednou byli připravený na operaci, ale udělala se předoperační aktuální zkouška a skočilo tam to 7A, tak jsme to zase museli posunout. A kastrace byla nutná v jejím případě, protože ona měla nasunu zdůřelou dělohu a hlavně nám vyšlo rozporuplné, vlastně my jsme posílali antimileriánský krve do diagnostické laboratoře pro zjištění antimileriánského testu, to je hladina hormonu, při které zjistíte, jestli to zvířátko je, či není kastrované, a ona měla sporný výsledek a nám se párkrát stalo, že právě při tom sporném výsledku bylo to tak, že ta kočička potom měla opravdu zdrželou dělohu a nebo tam něco bylo vážnějšího a to je vždycky stupínek k zhanětu dělohy, takže super, že to máme za sebou. Holčička je úžasná, papka, nádherná a vy se mějte parádně a my se zase ozveme s novinkami.